Barbora Tomanová jako jediná přivezla nulu v základní části velké ceny Litomyšly. Byl parkour tak náročný? Tak parkour si myslím, že jako to byla zatím nejnáročnější velká cena letos, co stála, ale myslím si, že mohlo být klidně víc čistých, protože tam bylo pár hodně náhodných chyb, což je škoda. Jako jediná máte dva koně ve finálové desíce. Je to velká výhoda? Nemyslím si, že je to výhoda. Já jsem samozřejmě hrozně ráda, protože hlavně s 8letou Scarface, to je teprve druhý její takovýhle parkour, takže z toho jsem to teda absolutně nečekala, že by to mohlo vyjít. Tři dvojice s jedním trestním bodem za čas, vy mezi nimi. Dalším soupeřem Cool Paradise a Jan Chýle po vítězství na Hradišku. Tak Cool Paradise, to je můj nejoblíbenější kůň, který asi teď momentálně tady po českých kolbištích běhá, takže tomu já bych hrozně přála, aby vyhrál. S jakým výsledkem bude spokojená Barbora Tomanová po konci dnešní velké ceny? Samozřejmě bych byla spokojená, kdyby to vyšlo třeba na tu bednu, ale když se tak nestane, tak furt jsem spokojená s tím, že obě kobylky šly základní parkour velmi, velmi dobře. Držíme palce. Děkuji moc.